Know anything about me, man? Maybe not. Možná se vám stalo, že jste nevěděli, co na prvním rande dělat. Potřebujete se uklidnit, poznat se a pokud jste oba hráči, něco si zahrát. Dnes se podíváme na TOP 5 nejlepších her, které si zahrát na prvním rande. A nebo jen tak s kamarády. Páté místo We Were Here. We Were Here po vás bude požadovat spolupráci a komunikaci, ale nemusíte se stresovat. Stačí, když spolu budete mluvit. Každý z vás se probudí na jiném místě a čekají na vás hádanky, které musíte vyřešit. A jeden z vás zná odpovědi. Budete si muset říkat, co vidíte, co potřebujete za informace a druhý hráč vám musí popsat, co dělat a jak. Perfektně si tak vyzkoušíte, jak dobře spolu dokážete komunikovat, protože každé nedorozumění může znamenat rychlý konec. Prostě spolu mluvte a nakonec to půjde. Čtvrté místo Unravel 2. Unravel nám nabídlo naprosto krásnou grafiku a příjemnou atmosféru, která prostě ve dvou funguje. Důležitá je znovu spolupráce a při hraní budete záviset jeden na druhém, takže nemůžete jen tak nechat toho druhého pozadu. Celá hra je opravdu nádherná, každá lokace vypadá skvěle, hudba vás zasáhne a bavit se určitě budete. Tohle je hra jak dělaná pro dva hráče, takže se do toho můžete pustit. Spolupracujte, bavte se a kochejte se krajinami, které vám Unravel 2 nabídne. Třetí místo Stardew Valley. Stardew Valley je hra, o které dnes slyšeli snad každý. Stovky a stovky hodin farmaření solo jsou sice zábavné, ale jak se říká, ve dvou se to lépe táhne. A i Stardew Valley nabízí možnost multiplayeru. Pokud tak nechcete žádnou velkou akci a spíše si užít trochu toho klidu, postavit si spolu vlastní farmu a starat se o zvířata a plodiny, tohle je hra, po které byste měli sáhnout. Nevždy je totiž potřeba něco akčního. Občas to chce zpomalit a něco spolu vypěstovat. Druhé místo Just Dance 2021. Just Dance je jedna z těch her, která je prostě spojována s party a zábavou s kamarády. Pokud jste trochu nervózní a potřebujete, jak se tak říká, probořit ledy a trochu se rozjet, tohle poslouží naprosto skvěle. Navíc si ještě k tomu pořádně zacvičíte, což se vždycky hodí. Zatancujte si něco pomalejšího, něco rychlejšího, nebo něco, při čem ani nebudete vědět, co se vlastně děje. Nakonec budete tancovat s takovou radostí, že zapomenete na všechen stres. Na czz.cz najdete všechno, co správný herní komp potřebuje. Tak vybavte svůj stroj třeba nadupaným procesorem Intel 10. generace. czz.cz. Dvojka na online trhu s elektronikou. První místo It Takes Two. Pokud jste dva, je to přesně to, co je potřeba, jak už název It Takes Two říká. Když se vztah rozpadá, je občas třeba ho dát dohromady za pomocí zmenšeného magického dobrodružství. It Takes Two vypadá skvěle, hraje se skvěle a vyžaduje po vás spolupráci, abyste se dostali dál. Pokud totiž nebudete spolupracovat, nemáte šanci se nikam dostat. Udělat dobrou co-op hru není tak jednoduché, ale tady to funguje úžasně. Každý kousek vám představí něco nového a ani jeden moment se nebudete nudit. Kupte si to a dobře se bavte. Stupid book! Paul, you've locked us in, you idiots! Now we're stuck in here! Stuckness is a mental construct. If you stare at the closed door, you will miss the one that's open. My doufáme, že se vám toto video líbilo. Pokud ano, budeme rádi, když dáte like, napíšete komentář, budete sdílet a odebírat pro další TOP 5.